Čau, já jsem Minecraft Gamer z Czech Let's Play týmu a chtěl bych si s váma zahrát hru Assassin's Creed Brotherhood. A hned se do toho vrhneme. Ano. Proč jsem mi přetočil ten, nevíte? To nevadí, tak jsem vás ochudil o kousek toho, jak se tomu říká, víte čeho, traileru, no. Hra Assassin's Creed hru mám rád, až teda mi naštvala Assassin's Creed 2 kvůli tomu protipirátské ochraně na tom internetu, že jsem musel furt být na tom internetu a to se mi docela nechtělo, tak proto jsem si ji nekoupil. Ale jinak mám všechny díly kromě Revelation, který jsem si chtěl koupit, jenomže nějak jsem to nestihl ještě, ale asi na to bude točit, asi na to udělá let's play, možná neklikej, ale nejsem si jist. No, ale teď už se vrhneme do hraní. Jestli vůbec neznáte, co je hra Assassin's Creed, tak hlavní postava je Ezio. A Ezio se pohybuje v takovém animusu, nebo Ezio, teda prostě ten, doufám, že neslyšíte moji přibulnou sestru, ale to je jedno. Prostě Ezio je vymyšlená postava, za kterou hraje v takovém animusu ten Desmond, a to pak uvidíte, jak vypadá Desmond a jak vypadá i animus. Počkejte chviličku. No, tak jsme zpátky, no, máma ještě chtěla něco k večeři, ale question, no, a jdeme hrát. Těšil jsem se na to ovládání normálně VSAD. Si tam jsem vyzkoušel, dlouho jsem to nehrál, hrál jsem to naposledy, nevím kdy. Asi si zasprintujem. Tak, další videosekvence. Cože, teď tady minule ležel ten papež Rodrigo Borgia. Jsme ho v minulém díle zabili. Nebo ne v minulém díle, ale prostě v Assassin's Creed 2 na konci jste ho přece zabili. S Eziem. No. Co to sakra je? Ne, do lávy ne. To je dobrý žezlo, to do lávy ne. To by se nám šiklo, že jo? A do hajzlu. Běž, Ezio, běž. Proč to nevyběh? Ty babičko. Ne, nám se zavřela ta uniková cesta. Mario Auditory. Stříčku. Co chceš slyšet? Neumím mluvit tak jako asasín. Tak. Orlí pohled. Orlí pohled normálně Ečkem. Ježíš. Tak jo, už je vidět. Už se předvádíme faily. No to není normální. To co jenom běhat normálně.
Aha, tady to je. Já už si typnu, je to trapácký. Palesec. Nevěděl bych, co jsi věděl, Mario. Hele, proč má vypíchnutý to oko? No, tak běžte to. Mario Auditore da Firenze. Assassin's Creed je jedna z mých nejoblíbenějších her, mám je strašně rád, těším se, až vyjde Assassin's Creed 3. Sice má být v Americe a nemá už být v tak staré době, což nemám, já mám rád spíš takový historičtější hry, ale to moc nevadí. Ohněte. Assassin's Creed je náročný na grafiku, tak nevím, jak to bude vypadat na videu, jestli se to bude sekat nebo ne, to nevím. No, seká se to trošku, no to cítím i já, takže já maličko dám teď střih a uvidíme se zpátky, až si maličko poladím grafiku. Takže za chvíli jsme zpátky. Já jsem zpět, už by to mělo být lepší. No, už je to trošku lepší. Nevím, pak to budu muset udělat globální to ponastavování, protože už mám docela starší počítač, tak. Pojďte, babičky, já vám ukážu, kde je tady Assassin. Se bojuje krásně, bum. Počkejte moment. Jsem zpět, máme jenom něco kvůli zase večeři, máma se furt musí ptát na tu večeři, to. Jí říkám, že natáčím a máma furt ne. Máma furt i za mnou si musí přijít, no ale to je jedno. Ježiš. Co to je? Co to se... Ano, a bum, Škůni Mario. Bum, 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 Ninja Guide. Ninja combos, to miluju, to ninja combo. Jsem lepší parkourista než vy, to se saďte. Co? Dělej poles. Jste magor. Mira, kudy to leze? Mohl by si trošku pospíšit. Už taky ty, on leze. Hej. Co ti je jako? Ty vole, co mu je?
No konečně se rozešel. Ty vole. Tak ale dělej, tohle je nuda, když furt někomu se nos... Co? Ty vole, co mu je? Pojďte, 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 pojďte. Pojďte, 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 pojďte. Pojď, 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 pojď a zhebni. A zde bych se asi s vámi rozloučil, protože mám krátký limit na YouTube a tak a uvidíme se v dalším partu našeho Let's Playe. A takže zdárek, bambus a nazdárek lidi.